Vítám vás u dalšího dílu našeho nového seriálu o 3D tiscích, který máme v Modelhobby magazínu. A naším dalším projektem byly zimní kola, respektive kola pro model 1:10, která jsou ideální pro jízdu na sněhu. Ta jsou tady před námi připravená a my si samozřejmě povíme také něco o tom, jak jsme tato kola tiskli a co jsme k tomu potřebovali a kolik to ve výsledku stálo. Takže pojďme se nejdřív podívat blíže na ta kola a potom si je osadíme na náš připravený podvozek RC modelu a dále si povíme, kolik nás tato kolečka stála při tisku. Přede mnou se tedy nacházejí kola, která jsme si opět našli na databázi Thinkiverse a jsou určená pro model 1:10. Jsou to dva páry, protože samozřejmě by byl co nejlepší záběr, tak mají obrácený smysl těch drapáků, který nám potom by měli co nejlépe zabírat na tom sněhu. Musím říct, že i ten design se celkem povedl, takže jako není to až taková hrůza, ale samozřejmě s porovnáním klasických kol, která máme například na tom Monster Trucku, do kterého budeme tato kolečka instalovat, jsou ty kolečka velice malá, takže tam by bylo úplně ideální, kdyby se nějakým způsobem zvětšil ten průměr toho disku, aby ty drapáky byly vlastně větší a potom vyplňovaly ten podběh toho modelu. Jak vidíte, tak tady vlastně tohleto kolečko je velké jenom jako disk toho Monster Trucku. Na druhou stranu my si nemůžeme dovolit to zvětšit přímo například procentuálně při přípravě toho projektu a důvodem je samozřejmě vnitřek toho kola. Zde se nachází šestihran pro uchycení na náboj kola a musím říct, že mě potěšilo, že to opravdu jde velice snadno nasadit na náboje modelu 1:10. Vyzkoušel jsem to na dvou a na obou dvou to sedělo. Než si ty kola osadíme na podvozek, bude nutné je trošičku očistit. Jde hlavně tady o tu vnitřní část, kde teda máme, nevím, jestli to je vidět dobře na tom videu, máme trošičku nějaké nečistoty vzniklé tím tiskem, těmi vrstvami, takže to si trošku očistíme a pak už se pustíme do osazení koleček na náš podvozek pro testování. Tak jak vidíte, kolečka máme osazená a opravdu řečeno teda musím říct, že auto nevypadá nějak bombasticky. Jak jsem zmínil předtím, chtělo by to trošičku větší ten průměr těch kol, aby to vypadalo lépe. A na druhou stranu vzorek to má parádní, uvidíme, jak se to bude chovat za jízdy. A proto jsme i zvolili Monster Truck, aby vlastně to auto bylo co nejvíc posazený. Těžko říct, kdyby jsme to chtěli osadit například na Buginu, která má to těžiště níže, jestli by vůbec to bylo schopno jet, pokud mají tato kola průměr toho, co mají disky u normálních 1:10 RC aut. Jak jsem slíbil, budeme u každého našeho projektu v rámci 3D tisků uvádět i náklady na výrobu daných součástek. Budu vybrat tato čtyři kolečka, která jsou na našem autíčku osazená, tak trvala jejich výroba, respektive tisk, 16 hodin a 8 minut. 8 minut odmázneme, budeme-li tedy brát těch 16 hodin a spotřebu tiskárny 50 W, jde o 900 Wh, což je necelý kWh a kWh stojí 4,80, takže řekněme, že 4 koruny nás stál tisk na spotřebě elektrické energie. A váhově jsou tato čtyři kolečka na 120 gramech, což znamená, že jsme někde okolo 660 korun a celkově jsme se dostali na 70 korun za tato čtyři krásná kolečka na sníh. Thank you.
Do tisku je potřeba si připravit podklady, takže si do našeho programu Slicer naimportujeme STL soubory kol. Tady máme první kolo a přidáme ještě druhé kolo. Jak vidíte, tak kola jsou postavena vertikálně. My potřebujeme v rámci toho tisku, aby to vyšlo co nejlépe, si je položit. A současně, jak vidíte, tak každé to kolo má smysl těch drapáků jiným směrem. Proto budeme potřeba vytisknout si dvě kola od každého toho druhu. Teď si je teda otočíme, dáme objekt, rotate a okolo osy X. Dáme minus 90 a kolo nám leží na té ploše, která je ideálnější pro ten tisk, protože samozřejmě, kdybychom je otočili opačně, tak se nám potom ta dolní vrstva, nebo v tuto chvíli ta dolní vrstva tiskne nahoře do vzduchu, což je nereálné. Nyní otočíme i to druhé kolo, opět okolo osy X a opět o minus 90 stupňů. Kola máme položená, nyní si je zduplikujeme, každé to jedno, abychom měli od obou po dvou kusech. Můžeme ještě trošičku vyrovnat. Kola máme vyrovnána a nyní musíme ještě upravit tiskový výstup, respektive nastavení tiskárny. V popisku u tohoto projektu na Thinkiverse je uvedeno, že tisknout máme s vrstvou výšky žádná celá 2 mm. To znamená, to odpovídá verzi normál, nastavíme si normál. A dále je tam uvedeno, že infill, tedy ta výplň, má být na 50%. A to znamená, že my tady musíme v print settings kouknout, jaká je nastavená infill základní, tady je 22%. My tedy si dáme 50% a tím máme připraveno a nyní dáme exportovat do G-code a chvilinku to potrvá. Tak G-code byl vytvořen, pro jistotu se tedy ještě podíváme do záložky Layers, abychom zjistili, zda všechno se vyexportovalo správně a zda se nám někde nezobrazí nějaké šedivé místečko, díky kterému by to znamenalo, že tam to tisknout nebude. Tak, všechno vypadá parádně, můžeme se tedy pustit do tisku. Ať už si nahrajete G-code na SD kartu a vložíte ji do své tiskárny, anebo budete tisknout přes Printerface, to znamená propojení tiskárny a počítače přes USB kabel. V rámci našeho druhého projektu jsme dělali v podstatě dva podprojekty. Tím druhým, mohli ho nazvat 2.2, je ráčna s nástrčným klíčem 7 mm a jsem velice zvědav, jak to celé bude fungovat. Než se dostanu k sestavení a případné funkčnosti, tak je na místě, abychom zase si řekli, kolik nás tato ráčna vyšla. Vzhledem k tomu, že jsme v rámci úspory času a i energií čiskli několik věcí najednou na naší podložce a tiskárně,
tak nemůžu přesně říct tu dobu, která by vycházela pouze na tisk té ráčny. Proto budu brát jako měrnou hodnotu, řekněme 10 hodin, to znamená při spotřebě 50 W 500 Wh, a to znamená zhruba 2 koruny 40 za elektřinu. Celkově nám tato ráčna, respektive ty součástky a ten nástrční klíč váží 12 gramů, což nám vychází při ceně zhruba 55 haléřů na gram na 6,60 Kč. A tím jsme se dostali k tomu, že naše ráčna stála zhruba 9 korun. Uvidíme, jestli těch 9 korun, které jsme z naší kapsy vytáhli, se projeví v tom, že nám bude ta ráčna sloužit, anebo naopak zjistíme, že třeba je to k ničemu a bude to nějaká další slepá ulička, kterou cestou se nevydat. Pojďme se podívat na to sestavení. Před sebou tady máme díly naší ráčny, dohromady jsou 4, protože toto je nástrční klíč. Jsou tady vlastně dva protiběžné sady a potom propojovací takovýhle pin, nebo jak to nazvat, a potom samozřejmě ta ráčna. Tak a teď se podíváme, jestli to půjde sestavit a jak. Možná to trochu zrychlíme. Tak jak vidíte, tak se nám ulomila tady jedna ta součástka, tím pádem nejsme schopni sestavit, ale my jsme si vytiskli ještě jednu, takže zkusíme s tou druhou. Uvidíme, jestli se nám to tentokrát povede. Přiznám se, že mám obavy, že ne. Tak, jednu tam máme. A teď to bude ale samozřejmě horší. Máme to sestavené, musím říct, že tedy nebylo to úplně nejideálnější, protože přece jenom pružnost a robustnost při tomto tisku není úplně nejideálnější, jde o docela malinké součástky. Ta druhá, která nám vydržela více, tak tu jsme tiskli na ležato, protože normálně, když si stáhnete ten projekt na Thinkiverse, tak je tenhle ten pin v podstatě postaven na stojato, nebo vertikálně, a my jsme si je položili horizontálně, takže potom se nám to možná vytisklo v lepší kvalitě. Možností je v podstatě zvětšit před tiskem procentuálně tu ráčnu, a tak, abychom mohli vytisknout v lepší kvalitě toho té konstrukce. Na druhou stranu, ve chvíli, kdy zvětšíme celkovou konstrukci nebo celkovou předlohu, tak v tu chvíli už nebudeme schopni nasadit naše nástrčné klíče. Takže to je taková velká škoda. Nevím, jestli by pomohlo, kdybychom to tiskli třeba z ABS materiálu nebo z nějakého jiného. Teď mě tak napadá, že by teoreticky byl asi nejlepší flex materiál, který je pružný a v zásadě svoji funkci by uvnitř plnil, protože tady jde jenom vlastně o propojení těch dvou součástí, o nic jiného. Teď se podíváme, jestli tedy náš nástrční klíč 7 mm funguje či nikoliv. Vyzkoušíme to, nasadíme. No, jde to velice stuha, to je klasika, to už jsme si na našich předchozích věcech ověřili, že tedy úplně ideálně ty věci potom k sobě nesedí. No, nedá se nic dělat, zkusíme přece jenom vzít matičku 7 mm a jak vidíte, tak ta tam jde úplně tady přesně, což teda potěší. Vzhledem k tomu, že ho ráčnu, tak samozřejmě nejdřív musíme si našroubovat tu matičku. Tak, teď už to... A nyní se pokusíme to tady povolit. Jak vidíte, tak ta ráčna se zpátky otáčí, hezky to křupé. Problém akorát je, že se nám tady protáčí ty kola. No. Abych to shrnul, teď jsme se přesvědčili o tom, že ta ráčna funguje. Samozřejmě nelze očekávat to, že budeme mít úplně nejideálnější přístroj na valování šroubků. Zmínil jsem, že ten propojovací pin, nebo jak to nazvat, bude přece jenom asi potřebovat nějakou jinou verzi nebo nějaký jiný materiál.
ale všeobecně konstrukce té ráčny a funkčnost si myslím, že je docela dobrá na to, že jde o nějaký projekt, který je zdarma na Thinkiverse, tak já tedy tomu autorovi tleskám, mně se to líbí. A za 9 korun, proč ne? Abychom mohli tisknout, musíme si samozřejmě připravit podklady pro naši tiskárnu i zde u naší ráčny a ořechů. Takže naimportujeme si jednotlivé části, vyskládáme si je a za chvilinku si k tomu řekneme více. Máme zde naimportované tedy ty jednotlivé soubory pro naší ráčnu. Chybí zde pouze naimportovaný ořech, tak se ho tam ještě můžeme přidat, to znamená dáme si tam 7 mm, který potřebujeme. Tak, trošku si ho dáme sem. A máme zde vše. Jak jsem upozorňoval, tak samozřejmě zde bude potřeba, abychom tuto hlavici otočili, protože opět bychom tady tiskli do vzduchu, což je velice těžce realizovatelné bez jakékoliv opory. Takže znova si ho otočíme, tentokrát si to otočíme o 180 stupňů a opět kolem osy X, takže dáme 180, máme ji položenou. A jak jsem upozorňoval ve videu, tak tady vlastně tenhle propojovací pin se ideálně tiskne na ležato. Ono sice potom tam bude tohleta část trošičku rovnější, než je také zaoblená. Na druhou stranu se mi osvědčilo, že ta tuhost vytištěného je lepší, než když se to také tiskne do vzduchu. Takže ten si musíme otočit také, ale tentokrát kolem osy Y. To znamená dáme rotate, Y, dáme 90 stupňů. Tak, máme ho položený. Nyní si vyskládáme ty jednotlivé věci a nastavíme si tiskárnu. V popisku u tohohle projektu na Thinkiverse píše, že se má tisknout s vrstvou výšky žádná celá 1 mm. To znamená u nás verze Detail. Žádný informace o tom, jaký má mít infill tato ráčna nebo ty jednotlivé díly tam není. A tak můžeme rovnou exportovat do G-codu a následně opět buď nahrát na SD kartu, anebo poslat přes printer face do tiskárny.